Tak, jede dané obě? Ty vole, takže obě dvě jedou, že se nejdeš. Ale já takhle to musela nemám. Já mám jenom... Nejedu, já musím teda na prta. Vždycká pojede mi to mě. Ne? Ne? Já prostě musím jenom bebe. No. No tak můžeš je posledním nočníčkem? My jsme domů na příště se domů. Jo, že vole. Už se volizou. Ty vole, já ti vrátím 10krát. Joj, pojď. Ne, ne. A je to tady, ty vypadám jako hrozně hnusně, když jsem oholený. Já si musím nechat takový ten na hovno, když vypadám hodně. Nazdar psychiatrici, ano nebo ne? O tom to tady je řeč. O tom to tady je řeč. Toť otázku. Toť otázku. Ano ne. No ne. Nejedeš, ano, takže, čenčáka, nejedeš domů. Nejedu domů. Ne, nejedu domů. Říkám, ne, nejedu domů. Říkám, ne. Já jsem jako, že to ještě tady zůstal, říkám, že nechci domů. Ne, tam. Tak. Tam budeš hledat. Co budeš hledat? A zase budeš sedět na mrazu. Tak. Já jedu do Užovky, jo. No. Teď tady je vlastně jakoby nabídka, že byste tady mohla být do zítra, myslím. Ne, já chci domů. Zítra. Ne, já samozřejmě tě nenutíme, ale jako taková nabídka, že byste tady dal do Cajkosu. Je to krásný, jo, já jdu domů. Pokud tady jsou, takže... Já chci domů. Tak, psychodane, prosím tě, běž pro Ano a ty se to udělás. Můžeš mi takový, jak se udělat ten úsměv? A ty se to udělás. To nemůžeme zveřejnit. Pim. Tak, já jsem myslel, že... To by šlo, takže jsi hotová. Dobro, že já jdu, tak čau, jo. Čau. Čověk, připravený. A to se jdu dál. Pim, koula na noze. Teď, já nevím, jestli to viděla, jo. Čekaj, já to ještě ukážu jednou. Co to je za kočandu? Ty vole, kačina. Před 5 lety. Jo, koukej. Koukej, ne. Za 5 let lidí, já to ještě můžu takhle přiblížit. Za 5 let, co udělá ulice, fety, špatný jídlo, vlastně žádný, chlás, všechno dohromady, prášky. Tady je pěkná ženská, to je troska, ale hrozná, hrozná. Nejhorší vlastně, jakoby za všech troska. Kdo má vlastně největší bordel, já si myslím, Ládíček a teď docela mu konkuruje Majituška, jakože v hygieně, viděla si dneska. Já jsem dneska ještě neviděla, já jsem viděla včera. A především. Tak ještě víc špinavá, než byla, protože se vádala tam u toho štískání, nebyla ani doma. No, protože oni tam byli myslevy skoupili, že jo. Štísko mi říkalo, že to, že ona vpadala do vody, tohle, jako napřišla celá odbahna a tady pěnu. Já mi tam málo utrhla dveře od bubny, že jo. Jako dobrý, jo, byla na sačku, že jo. No. Včera, doba především. Navštěná to včera, že jo, přišla, že se nějak počurovala, či co. No to je jasné, jo. Že je hrozná zima, že je zima. Pak se zároveň s Millerem, a že jste zatopit, jo, ale vy jsme taky s tím punky, jak jste tam byli, to bylo už pozdě, to bylo tmáné. No, kolik jsme mohli přijít, tak 10. No, já jsem tam byl tak po 11. No. No, ona se rozhodla, že chce zatopit, jo, 11. No. A my tam jak idioti s telefonem a s baterkama, že jo, jsme se jich snažili zatopit. Ale nepřevítal se. To je uskonení, já to vím, co má ty kalzy furt. Uskonení. Takový jako, smrát, já jim musím. Ona nemá jiný. Klumováci, zdravím vás. Plno, bundy, úplně krásný, značkový, zajímavé káju. Krumováci tohoto nevím, jestli to musíme to promyslet ještě. Musíme to tak promyslet. Jestli se nepřevlíkne, tak pojede. Já to nebudu čuchat ten hnůj. No to já taky nechci, jo. To je hrozný smrát. Ne? No si neděláš na kom takhle, jakoby. No. Jestli se nepřevlíkne, prostě bohužel... Řekni, Krumováci, čekaj, jestli se nepřevlíkneš, nechci ti do auta a udělat, jak je nechtěj. Ale to dávám do toho bramborováku, toho bramborového sláva z té důle. Takže tam dáváš tam celé brambory? Jo. To tady napsané jako první. Tak, brambory. A to se prnul. A ten recept je tajný a ten se dozvíš. A ty jsi to udělal. Ronky, jo. No. To je ronky. Pane mistr, ještě znovu jste přišel, no? Co to je? To je dovoz, prosím tě. No to voní hezky. To je domácí super. Takže ne, to je dovoz, co mi přivezli. Dokud to nesní, tak neodejde. Jo. A máš takový porci ještě 10. A ty jsi mi dělal. Za to tady máš ještě bonus, no? Jo. Máš ten signál? Zdeníčka prozváněla. Doufám, že se nic neděje, ty.
ale prozváněla činčelátky, takže... To dáš? Nebo všem to snědla pořád. Co ti hodně berou okurky? No, no, no. Musí tady malýho Danďů. Danďů. Ano, a jo. No, Lásko, ty jsi teď volala to, čenčeláce, já jsem tady myslel spolu. Něco se děje? Ne, já jenom nevím, že ty se souhrál, víš, jsme tady na jídličku, víš, u psychora na jídličko. Jsme v Jaroměři, což je nějaký 40 kiláků, takže uvidíme... To jsem nevěděla, ty vole, mami, nechci to vám to ví. Že jste něco dát, já jsem tam viděl, kurá, voná, už tam přišel tam ten Žižák Milan? Ne, Žižák tady není, a jsem tady vlastně já, Ondra, Jirka a Zlatovka, a teď je vlastně nebudil. Jo, protože oni dostali dneska tekutý tramaly, no. Víš, panky, tekutý tramaly, panky, Milan. No a? No a no mají to u sebe, takže se stramalovávají, tak doufám, že tam dneska nebudu muset jezdit v noci. Ty ne, ne, to ne, to ne, to no. Je to do chlapu, ten pro chlapu no. Jo, vy jste Zdeničku, čau. No. Čau, Zdeničku, já jsem se bál, ty jsi čurá, víš. Jo, my jsme v ale, ona tady Zdenička, protože asi bude spát. Ne, to nebude. Zdenička. No, Zdenička. Čenčelátka, já jsem debil. Teď se mnou, ona tě si dělá na repro, to mám nahlas, víš? Jo, já jdu domů, neboj se. Ne. Teď... Říkám, že jedu domů! Ne, ne. Tak jedu. Dan chce, aby tady zůstala přes noc a ta nechce. Hanička, tak co myslíš ty? Ale prý okolo a ti přijde za náma. Jo? No, ne. Jo. Ne. Ale, přichodně jsem. A i tuž byla tady s náma, pokud jsem na tu hodku. Perfektní, tak to bude ještě víc pochtěno. Ale ne, ještě do terénu. Jo. Uvařili jsme uvařili a vlastně tady jsme zůstali jenom ve čtyřech. A vlastně čeká, to vlastně leží. Ve stanu total. A ty dva jsou vepředu. Já si nevím, co děje, já jsem viděl, že jsi Hančela. Když teda přijedeme, já jsem určitě podívat sám nebo s Haničkou a myslím si tak za půl hodiny, když vyjedeme zhruba, tak jsme tam za hodinu a půl, uděláme s tím za dvě hodiny, kolik je? Dvě, ve čtyři třeba, kolik je? Jo, už jsou, jo, dvě, tak třeba dojď, za dvě hodiny, když tak přijedeme, já si myslím tak, kompletně. Jo, čourá. Tak jo, pa, lásko, pa. Čouráme to tady, pa. Pošťourání a ty se udělal. Nicméně, Kovi ještě pošte další balík, teď jim stál, příští týden a pak si přijede a rozdá toho živou. Dva velký balíkose. Nicméně máme asi 4 na 3, takže musíme se nějak rozhodnout, jak to máme s čenčelátkou nebo ne. Pane trakér, venku jaké počasí, neprší. Nesněží ho. Nesněží, ale není jako obrovský hicák, že bys to jeden člověk hicák. Takže nějaké rozhodnutí. Já jedu s tebou. Tak budeš, no. Budeš k nám nás vyprovodit. Tady budeš. Tady budeš. To stále ještě open. Tady budeš. No v tým. Tady budeš. Tady budeš. Se stáď. Jo, tak víceméně jsme to mysleli, takže vlastně přijde zítra psychodán, ráno a případně půjde čenčelátka pak, ne? Vlastně. Ale já to udělám tento. Ještě jinak. Dali jdeš do šálu? Jo, vím, tady máš, já ji vidím moc. Tady máš kuliš a kde máš šál. No tady už ji vidím, ale co se slepá. Dobroš, takže jdeš na skok, jel se na užovku? Tak. Co si o to myslíte, pane? Jo, I love you. Baby. Autokramiáda. Myslím, že se říkáš na užovku? Československý vůz? Kožiši, pane československý. Dane, psychodane, co říkáte na užovku? Rozhodně lepší než tam to. Tak můžeme, tady, můžeme říct oficiálně, tam to byl vrak. Předtím to byl vrak. A co na to říkáš? Je to krásný nebo není? Tak, je to úplně... Vezmi to na sebe. Tak, krásné. To znamená, my se přesuneme směr Big Bear. Nějaké závěrečné rozloučení, podáme si ruce jako přátelé. Předčátku jste si podali ruce jako přátelé, děkujeme. Tak, já to vycenzuru, že tam bylo něco víc. Děkujeme. Čeho je moc toho je. Děkujeme. Ahoj. Děkujeme.
Jsi babor, ty vole. Děkujeme. Čukni si sám. Čau, Rene. Čau. Bylo to krásné a první zastávka bude benzínka a možná ještě udělám pak rychlý stream. Dobře. Děkuji, nashledanou. Nejnovější info z Big Bayeru nám řekne Čočátka. Takže máme tady zprávy, že všichni jsou zpátky. Nikdo si kramalový kapky nedal. No. Jo. Teoreticky. No, no, teoreticky, no. A nějak si vylepšili policajti na ně, no. Takže no, se asi, budili. Asi tak, no. Ale nevíme, zda to by banky nebo ne. To se ještě rozvíme. To ještě rozvíme. Další díl. To ještě necháme tenhle díl. Ale jsi krásná hlasatelka. Jo. Ještě by si hlasy zprávy. Nemohu se jich hlasit. Krásně vypadáš. Já se slyším, ne? Tak krásně vypadáš. Ne. Přijímáš hrozně Madonu. Když jsi někdo přijímá jako Madonna? Ne. A zpíváš jako Madonna. To mě ještě neslyšet zpívat. Nicméně to vypadá, že oni pravička by mohla být ve složení. Čenčátka, Zdeníčka, ale Jitužka nakonec uvidíme, jestli bude v totálu znečištěná a užilná a nevedlá, tak nakonec to se já úplně... Já jsem určitě pro Zdeníčku. Na stranu jste, tak bylo. To se běž. Já bych věcí kočky. No, no. Jitužku teda necháme. No. To stále open J kočka. Ono mi se to říkáš, že bez cizlivý. Beře. Že bys cizlivý a že toho, že bude dobrá. A jo, nám to je fuka, jo. Tak, je to veterán. Nám ne, co by ho. To je veterán. A jdeme o open old dog. Tak, jsme blbě zahnuli. Po kolikátý? No, asi po desátý, to nevadí. Ale dělali jsme stream, bylo to krásné, my se no. Otočíme a jedeme open. A za chvíli vybejr. A zase jsme, co to je? Co jsem psal? Nevím. Hradec Králové, tak se přijde do přes hranu, tak půjde. Tak počkej, já se otočím. Tak, už se budeme blížit ti k Bigmailu. 4 hodiny. 4 hodiny, takže já tam jenom pokecám, musím ještě dneska na trénovost, do práce. Právě si vracíme z výpravy. Tak, bylo tě to? Jo. Mužovka super jezdí. Jede. Super, ale. Je střela. Moje lásko. Já si musím vystajovat, bude spínka, to dneska to nedám. Já to mám taky jako ženy s těma, musí být garážice umytá, vyčištěná. Jo, já teda už sedačky mě posílal, pojišťovák. Tam byla taková pixla. Taký pes tady. Čím úplně tak? Pesec. Jo. To je nějaká pětka. Takže já jsem stopy. Uvidíme, jestli tam bude tady banky, jaký budou stavu, stramalovaný, kdo, jak, co. A pokud to bude v nějakým normálním stavu, tak už sem prostě večer nepojedu. Ale uvidíme. Co? Uvidíme. Já musím si čudlíček zamáčknout. Musíš čudlíčky zamačkávat, vidíš? Je takhle, já taky jo. Chce, taky jo, čudlíček. Ty můj malý čudlíčku. Tak, kontrolujeme, všechno máme. Tak bylo krásné. Krásný výlet. Co dělali si já ti děkuji. Jo, nemáš zát. Je to líto? Jo. Jo. Vy jsme mají velice za chvilku oblíbená herečka. Kdo se to baví? Kdo se to baví? Kdo se to baví? Fakt? My jsme mohli teda žižalák aspoň zatopit. A to by bylo. Myslíš, že bude zatopit, no? Já si myslím, že bude buď tu na sračku spát, anebo bude svět na sračku. Takže každopádně bude na sračku. Myslím, že topení je výhodově. Ježiš, já jsem si nepřijel boty, no to je jedno. Je, ty zničíš Nike. No, hlavně úžovku. To jsou malé věci Nike. No a uvidíme z Liboros, teda si taky se stramaloval, to je taky trničák. Ale on to zase umíš hrát. Jo. On si dá jeden nebo dva. Jo. Že on to má na ten předpis, že to je pro něj, jakože on to jí. No. Já to zvykle, že jo. No, ale ostatní ne. No, když si dělej kolik? 4-5? No, 4-5, jo. No, to... Si dá jeden, maximálně dva. No. Oni si dají 4 nebo 5, aby se překopali, jo. No, no, jasný. No. Ty trnice, vole. Po tady chodili, vole, začne na sebe záchranky, no. No, jak zombi. No, přesně. A já jsem vždycky viděl, jak chodčená. A když jako chodila úplně. Zombi, jo? Přesně. To je strašný, jo. No. Poznáš, že to bylo, ale poznáš, to je hezké, ne? Tak jsem si myslel, že jsem šel tím táborákem, jak se zabil. No. Já jsem si myslel, že možná jsem kůže nemůže mluvit. No. No, pak jsem jim to došlo. No. No, protože celou noc klečel v trenkách v poli, protože se nemohla nic vednout. A začala záchranka, že jo, co si dělal, jo. No. No, na to nedokázal odpovědět, nikdo se nevěděli přesně, co si dá. No. A pak vlastně odvezli a už bylo se dohání organizmu. No, jasně. Už.
si to. No, no lidi... ani vypumpovat, ani vycítit klasy větu. Nefetujte, vole, takové pičovní. Ale rybu dostala, co ty mě říkáš, že je to dřevo, takové rybu ano. Co? Já nevím. Tak jo, co tam vidíme, kde tam je? Žila, pavšujeme. To bylo dáno, tak nebudu to dělat. Žila. No, co jsme dobrý. Co, jste dobrý všichni? Vybro, jsi dobrý? Žiješ? Kdo to je? Kdo to je? Pozor, pan majitel. Dáme stoping? Jo, čus. Ale pane. Já jsem nepoznal. Banky jsou tady. Já jsem dělal i dřevo. Čus, co jsi tady? Co? Postav? Tyjo, ty má krásný boky. No. Ale... Jo? A jdeš pryč nebo jak? To se bude jít. Jo. To je čekaj. Já bych viděl, víš, jaká je situace. Já se vrátím. Mám pro tebe dárek, další. Jako bydle tady nebo ne, ne. To já mám svůj tým. Já vlastně zase jdu domů. Jo, jo, tak já bych viděl. Já se zase rád. My jsme byli právě užovku, víš? Já vím. Ty jsme vyjelet. To jsme udělali užovku. Dobrý, čau. Kilák jsme dali. Hele, máš to, ocel, máš to dárek od Lopiho. Je to, je to, je to ocelový lanko. No. Tak to prdneš přes to. Já jsem rád, že jsem ti tady kousek... Ahoj, čau, no, Lopi! Pomáhal, tady pomáhal, jo. Dřevo, dřevo, dřevo. A to jsem, jak jsem minule spal, to s tím já povedem, vím, víš? Já vím. Až mě jsem tady sama kulička, no, já mám nový kulička, ano, ne. Lyžas. Jo, to taky, aspoň vůbec. Lyžas, jo, lyžas. Ahoj, aspoň. Lyžas. Nemám do toho. Dám tady, ano, nový toho dárek. Zadu, no. Zadu, vole, třeba bych úplně narvanej. Udělal jste? Jo. Třeba bych úplně narvanej. Víš, že jo, jsem postul, že to pro služinku a že ale a možná tady někde se tam baví, jako těch kustů. Byla pocená, až zabiju Německo. Hele, najed jsem se, tady od toho, od kočíku, od Zdendy jsem dostal to. Polišku. Já si dělal těstoviny. Těstoviny dobrý, hodně polive. Dobrý. Co to je jako přívěšek na klíče? Ty mám doklady, již, tak kdybys chtěl vidět. Jo. Takže jdeš někam cestuješ? Ne, já jsem byl v Berlíně, ale to... Jo, co to tam máš, ale ještě tady máš rovně dárek, mám... Ale podívej. A k čemu to je? Jako to je na přívěšek? To pocítíš sám. Cítíš to? Váhu. Váhu. No. Tak to máš ode mě jako, že si ti vážím. A tak to si tam to? Na klíče asi ne? Hele, no, a máš ho tam? Dík, ty vole. Ale ještě je to tam! Tak si hodný. Není záčko, ne. Hele, dřevo, tak ty jsi hodný. Klidu. A ty znaš kebab jivo? Znám, ale nepotřebuju to. Učil jsem si rukavice, používáme to. To protože, aby to nebyl nějaký kraviny, já to neznám. Ne. Ne s tebou? No, nevím. Neznáš? No. Které? Jo, no, úplně. Jo! Hele, barák! Hele, barák! Ty jsi vlastně, to je novej tady, to je teď novej tady, barák. Tak je to předek hotovej? Ahoj. Čus, předek hotovej, jo? Já. Předek? Ano. Ty jo, to dělá teď, s fotrostem jsme to dělali. To vypadá pěkně. A to je, to už je, ty bys to udělal nic? Vy jste to krásný udělali. Já ne, já jsem dělal jenom dřevo, chlape, jo? Jo, on zkusil jenom předek udělat. Jo, to, ale ne, to je krásný. Udělat celý a že zevnitř. Tak já to mám hodně doma těch. Tam je zdenička, jo? Je tam zdenička? Není. Není. Jo, vypadá. On chodí k Liborovi. Kde je? On chodí k Liborovi. Já jsem říkal, že tam někdo. Ty jsi ani bral nůž minule. Tak ty nevíš, kde je. A jak to mám vědět, protože tady jsme dělali tam teďka dřevo leží. No dělal to. Tak já tady s ním nejde, já jdu v trafku. Dobro, tak já si jdu zatrénovat. Co cvičíš? Normálně pojedu to. Chceš to? Chceš proteiny? Mám ti celý, proteiny mám. Jo. Pro tebe, celý. Ne, já vím, jo. Ne. Zabolený. No. Zadarmo. Víš, musel zaplatit jedině. Ne. No, proto jen zaplatit. Co tady je? Všechno půjde? To není sranda. Co? Co vyšíš? To není sranda. Vy prostě co dělal? Ne. A proč vyšíš? Tak mi to řekni, proč vyšíš? Ne, dobrý víc. Proč si každý myslíš, že ty prdě, já jsem taky já jsem mi dal kolik? Ty jsi hodný. Já jsem byl taky v krnále. Kolik v krnále vyšíš? Nebo proč vyšíš? Já to mě taky dělám. Ale to prdě, nevíš, kam je mi žobnout, to prčíš. Dobrý, tak ano. Předej klid, předej klid. Měl jsem jenom 4 měsíce. Měl jsem do Češi. Panky, kam šel? Tak jo, tak děkuji ti. Jsi hodný. Ano. Měl Milan Travel nebo ne?
No, za mé doby při tomnosti se nic nestalo zvláštního. Takže měl. Nevím. Jo? Nevím. Měl brko. A proč jsi kam odcházel s Funkym? Ono kratí celou dobu. Jo. Od nádraží už je. Kdyby tady dělal něco Funky, píču, tak jo, no, hele, já nemůžu, protože já jinak pak jedu pak toho. Ne, já to dělám, jo. Když je za něj prozvoň, jo. Děkuji, hodnej. Každopádně, máš ho není dárek, co jsem dál. Co bych tím sobou dál? Měl dárek. Jo, zatváří jenom. Vidím, že si chodám tak tě oběsit. Já si taky potřím. Jo, vyhojuje. Tak čus, kámo. Je bingo, čus. Ty jo. Hodnej chlapák. On je hodnej. On je hodný. Kdyby něco taky prozvoní, to by dělal Panky nějaký pičoviny. Já určitě, já tam má? Ano. No, my jsme byli, jeli to pěkně. Máš to dobytý? Jo, já jo. Jeli to pěkně, jeli jsme si 100 kiláků u toho psychologa. Kde lítáte? Co? Kde to je jako? Kde to je tohleto? Panky, počkej, nevojď mě tady, co to je? Ale tak to řekneme, tam bude ještě, ani co to bylo zač, tady Panky nás dalšího, co vykazím tak. Každopádně, teď to vedeme open. Mám to tady já na starosti, mám tady pronajímatý. Vedeme to normálně, to řekneme. Kdo tady chce Pankyho? Kdo tady chce, zvedne ruku, kdo tady chce? Já ho tady chci. Dobrý, tak to vedeme, ty ho chceš? Kdo tady chce Pankyho? Mě asi nevadí. Konec, tak, nechám, kdo tady jste Pankyho? Podle mě to ještě podná otázka, kdo mě nechce. Jo, Bacha. Vy jste byl hajzl, ty vole. No. Kdo zvedne ruku, ty jo, tady Pankyho. Ty se tady bavíme všichni, vole. Jako, když tady je 10 lidí a 20 tady chtěj, tak to je asi píčovina, že jo. Když jsem chcem jedna, tak se bavím do baráku, je to hotový. A zdeníčko. Je to tak? Proto rozhodně, vole, jako. Proto jde zbytečná píčovina zase. Já se jí nezve. Jo, když ho tam chtěj. Víš to, že jsme hodně zvedli ruku. Dva lidi tady jako chtějí, vole. Milan, Milan a Zdeníčka. Jo. Ty jsi měl, hej, vyjdi, jsi měl, co? Co? To je jedno. Dobrý, tak jestli Zdeníčka a Milan, tak se vím, tak sobě dobu a je to v klidu. Vy si tam klasta, jestli teda, já nevím. A tam se pěte se čenčáta. Teda se třeba vyhazoval takové píčoviny. Vytečný hovna tady, vole. A to máme stán, ne? Taky nevím. Jo, já jsem bez nějakého člověka tam neznám. Čistýho člověka, a jsem tu tady bude další 10 lidí, vole. Víš co, já se tady u Pankyho a ty spíš tam, tak. To ne, to ne. To nevadí. Tak já nevím, tak já jdu a co vezmu teda, dostanu teda ten, nebo do baráčku, víš jo. Víte, jak bude dělat blázen. Takže víš, dobrý, tak tady nic nedělej, tady jsem až další lidi, kámo. Neznám ho ty vole, už vidím ho, baťučkář vole. Dobrý, tak tady já, a ty bys to měl školu mezi, kámo, nejpáš dobře. Jako jsi větej ze západní Německa, nevím, jsem debil. Já nejsem ale větej. Stramalovaný, kámo. Nejsem. Nežral stramal? Ne. A co jsi žral? Nic, žádné ryky, nic. Panky? Můžete se tady úplně teď klidu? Je schlastaný nebo žral nějaký prášek, vole, tramal? To já? Ne, nebo on, tak ty jsi v pohodě. Žral jsem něco. On nemůže to lejdoče. A zbude si ty oči. Nebyl nějaký takový tramal? Ty nemám já skone. Toho mi to nedáme, ty vole. Neboj se. Dobrý, mě připadáš, dobrý, nejde pičovin, já jdu. Jo? Jo, blej. Můžeš tady tady bejt, ale... Já jdu s tebou. Já jdu za ním. Co to? Tak já jdu, nebo ty však se ještě hodím oko večer, jo? Udělej. Jo, tady se neschromažďuje, tady vole pičoviny budou, záchranky, policie. Já to už tady znám, kámo. Já to znám. Chceš hodit někde nebo co? Ne, nechci. Vím, jak já, to funguje. Já mám prchy, já si pak, já večer jdu. No, tak jako, že já jsem tam přišel a oni mi řekli... Přišel za mnou, viděl. Ne, já jsem tam přišel a oni mi říkali prostě všichni, že prostě tam nechtějí akorát Milan. A tak já řekli co?
No tak jako to je těžký říkat do očí. Ano, ano. Když teď odejdu, chápu, teď odejdu. Ale nevím, jaká je situace. Jediný Milan říká OK, Čenčáta OK, kdo ještě? A Zdeníčka OK. Říkaj OK, to jsem kvůli klo. Ne, ty bys říkal, když tady nebyl. Ty říkali Milan, vlastně díky tobě má barák, že jo, Milan? Milan má díky tobě barák. Já. Díky tobě má barák. Díky tomu tátovi, ne? No, ale jasně, a ty byl ten, který řekl jako, že Milana. A to je to táta. Já jsem viděl, že bude z něho takový sráč. Ale teď je jako i slabší, no, Milan. Kolik mu je 41, myslím. No, je slabší, kámo. A to by je 28. No, je slabší, jako pracovitý taky moc není a v poslední době já nevím, co... Ty jsi vyděsil. Koho, toho kluka? Takže neznám, to je zase další člověk, co to jako sem přijde, ty vole, fakt to... Už nebyl hodněkrát. Já v životě neviděl, fakt nikdy. To by tam musel chodit, nevím kdy. Ukaž. Nový. To máš Nike? Jo, tohle, jo, to... Protože jsem se nepřevíkal mužovku, jsem spěchal prostě ještě na trénink, ty vole, ještě do práce a ještě... Měl jsi neptal, kde je Hanka? No, ty to víš, že jsem to dělal pro Jiška? On to neví, nebo jsme to byli... nechce vidět, spíš víš jak. My jsme takhle nažrávali, u tamtoho to asi neznáš, jo, dostal cigarety, vodku, prostě pohoda. Já jsem to chtěl projet, jo. A je s ním? S Milanem? Ne, Hanka je tam. Tam je zpátky, jsi mi přivez. Jsi nešel. Ty jsi měl ten kůj takový blázný, nebo? Jsi nešel. Ty jsi mi přivez teďko, jsi mi, hele, užovka, opravená. Topu. Já jsem už zničil, nezničil. Ne. Když jsem měl. Ne, to vůbec, to bylo. To bylo, jako když jsi mi tam dával opravář, tak to byl vrak. Tak on čel pryč, jo? Já nevím to. Dobro, tak když tam půjdeš, tak jako, ale hlavně v klidu. Já jdu. Já jdu, na to půjdu tam sám. Já budu klidu, já jsem si slibil, že budu hodný. Jo, jo. Vím, že tady byl asi hodný, všechno v pohodě. Jo. Ale, aby jsem tebe znám a neznám ty lidi, co jsem zde přišel, jak ho neznám. Třeba hodný, ale já ho neznám, tak ty vůbec si... Jo? Tak hele, je bingo, čus, když se ještě hodím okolo večer. Tohle prostě... Víc lidí, víc brkulí, vytečně. Tak nevím, jestli tam půjde nebo nepůjde s tím slovíčkem, který byl Matuškář typický, taky takový světlo, ale nevím, neznám ho. Tvrdí, že tady byl kolikrát, ty vole, já teda nevím, co se je. Zdejme se ještě musím asi hodit oko, evening, buď to evening nebo open, vole, nebo close, vím. A dvě hodiny poté, brikule, rvačky a tak dále, ale pí posluhé, poslouchejte dobře. Jediný normální z nich je punky. Co se tady dělo, kdo se serval, bylo toho víc? To si puste další dílo. Doufám, že jsem ještě dneska jednou nepojedu. Hebingas. Ani, tohle to už je fakt jako, to je dnes. Já zavolám, kde je, a jestli to tak já, ať...